Varování. Toto video rozhodně není určené pro mladší publikum. Berte toto video pouze jako k pobavení. Všechno je pouze vymyšlené. Neberte to vážně. Varoval jsem vás. Televize Richarda Brabce uvádí Lví premiér 2. Predátore! Co řveš, vole? Potřebuj se kurva vysrat, radši vezmi análku domů. Ta prdele. Půjdem. Zumbo už je moje. Příště si, kurva. Aspoň. Vezmi dva svetry. A teď mi přines i moje. Pičo, už jsem nehonil asi 2 týdny. A stihl ses vysrat? A kde je záchod? A nažrat? Co mám žrát, kurva? Hovna! Ale já bych vám přidal show BTS. To neposlouchám, ty pičo. Proč se bavíme o songách, když tu žerem hovna? Jo, mohl bys nám koupit aspoň KFC s hranolkama. Jo, a zesereš se jak lavy. Já bych preferovala Robertek. Zapnout. To je velká píča. Mrtko, ty jsi mi to tam strčil? Zapnout. Si z vás dělám prdel. Tím BTS se myslel, budu tlačit sračky. Výborně, bulrajcha na tebe, nedala bych ti ani hvězdičku. Zahrál by si s tebou Tortilla Challenge, ty jdem hajzle bjebanej. Mám nápad. Plán jsou Robertky. Chápete? Tak se ti zeptám, Zumbo, pamatuješ si, co ti táta řekl, co máš přinést? Kurva, co to bylo? Je to univerzální dárek, který chce každý pakuň. Tak mi to kurva řekni. Ne, na to seš moc malej. Pochopíš to, až budeš starší. A co mám teda dělat? Zůstat a sednout si na prdel. Musíš akorát říct jedno slovo, a to je Robertek. Proč bych měl? Protože je velice důležitý den, a to je černý pátek. Díky němu se můžeš stát premiérem. A víš o tom, ne? Tak jo. A to se mám vysrat před pódiem, vždyť jdu každej teplej. Drž hubu, čekáme na signál BTS. No, vidíš, jak je statečný. Kdo je to, Robertek? Robertku! Robertku! Robertka! Robertky bez hlavě! Robertky dělejte! Jsou ve slevě! Hovno, fakt! Šéfe, honem, Zumba si spletl svetry z větry! A dobrá zpráva, Robertky jsou za 10 korun, pičo! Za 10 korun! Nesnáším Black Friday! Tak proč jsi to chtěl koupit, kurva? Sorry, jako! Pičo, vlhnu z Robertku! Tu na ně! Čafare, to je debil! On místo toho, aby zachránil svého syna, si jde koupit ty pičoviny, já si z něho poseru! Seru na to moc lidí! Čafare! Seru na to! Au. Říkal jsi, jebu tě zlato? Zumbo, do prdele, nezbyly žádné Robertky. Mám tě za tohle kurva zabít? Nebo mám říct, že jsi poslal tátu pro Robertky, kurva, aby to všichni věděli? Ne, prosím, půjdu najít nějaké Robertky, jen mě prostě nežij. Tak mě neser a jdi kurva něco dělat. Pomozte mu. Ugh.
se chtěl vysrat. Abych se nevysrala na tebe! Mám špatné a dobré zprávy. Ta špatná, nemám žádné robertky a vodku. A suka bliat. A charošo je novestě? Styl BTS. Odchytová služba! Jsou v preli, ty vole. Ježiš, ale může na tělo hene. To je jeho orel, ty timerde, ty vole. Krávo, on měl činu. Pičo, no tak tohle bych si dal. Ale hene, měli bychom ho vzít do útulku. Jasně, ale co by dělal v útulku, když s ním můžem? Na to zapomeňte! Čau, já jsem Hen a to je Taj. Jsme odchytová služba. Co to kurva je? To je vlastně práce, když tě chytneme a... A co jsi myslel tím slovem služba? Vždy to říkám, práce za něco. Myslíš jako třeba doktora? Ne, ty píchaj injekce, my honíme. Honění je taky službička. Jo, ale potom je musíme přivázat. Jak moc tvrdě, já to ještě nedělal. Ty vole, tohle nemyslím. Pojďme se trochu ulejt. Něco bych si dal. Já taky, už mě to moc chybělo. Počkej, mám nápad. Je to nějaké kung pao? Ne. Děvka? Tak seš píča, jestli o něčem toužíš, něco tu mám. Tak čum. Co to kurva? Chceš to zkusit? No to teda. Tak si vyber a uvolni se. No, zkusit se mám všechno. Co jsi to teď kurva udělal? To prostě nevysereš. Zapnout. To je velká píča. No tak jsem čurák, no. Kytrekt. Systém BTS mě sere! Ty už mě sereš! Sorry, jako! Znáš mé pravidlo, jako premiér žrádlo vyberu a pak se na tebe vyseru! Nasrat! Jafare, chci něco jiného než rád hovna! Jo, už mi konečně řekni, kam si mám vytlačit ty stovaté sračky! Vždyť to vidíš, tady máš kurva zácho! Aby viděl můj prdel! Tak si naser! Ukážeš mi prdel a ukousnu ti hafíka! Život bez záchodu je na hovno! No to není! Tak mi řekni, co mám dělat! Vykopej si hrob! A pro koho vlastně bude? Nebuď do piče blbej! Psst, už spí? Hele, Taj, něco zkusím. Co? Zapnout! To je velká piča. Do prdele, ne! Vy jste fakt čuráci, ty vole. Hej, čumte na ty hvězdy! Víc takových hvězd jsem viděl jen v časáku na kozách! Jasně, a spleteš si žižalu s pérem. Ale slyšel jsem, že když začne padat hvězda, tak se ti splní přání! Tak to bych si přál větší péro, můj zvon jen bimba a nic! A co by si přál ty zumbo? No, někdo mi řekl, abych mu přinesl svetry a já jsem se na to vysral. Potřebuji zapnout svoji paměť. To je velká píča. Ta čínská sračka! Miluji Lajnu, ty pičo. Ještě jedno. Hej, co je, našel další robertek? Je tu něco lepšího! Cože? Věděl jsi, že máš docela hezkou prdel? Tahle by po tobě docela šla? Tahle poloha se mi líbí. Anál? Co tu děláš? Hledám svetry. Já taky, kurva. Vážně? Ty pičo! Tohle je anál. Anál, tohle je hentai. Jsme dobří kámoši. Pičo, ty celou dobu sleduješ a honíš u hentai a na mě se totálně vysrál, vždyť seš premiér. Premiér? To ne, vždyť dneska bude na Tajovi řada. Promiň, anál, jsem teplej. Tak to prr, vláda by měla být nějakou důstojnost, takže se kurva vrátíš a zabiješ to STBáka, teda BTSáka. To piči. Tak nic, Taj, no, tak se nedočkáš, no.
Vole, kolik ten Jafar vydělává, ten snad honí brka u automatu, ne? Ne, nad cizími exkrementy. No to ti sereme, Čágo. Anál, dej si někde něco v kufucu, nech mi taky něco a já jdu zabít toho čuráka. Kupo! Ale co tady kurva děláš? Jdu si s tebou pohrát, ale nejprve si spolu musíme promluvit. Ty nevíš od svého táty, že mám HIV, i oni to vím. No, spasíba, že to padněli, et asi čas. To si děláš prděl, Jafare, no tak to tě rovno umučím. Jo, potom co jsi poslal tátu na černý pátek? Co jsem měl dělat? Byl jsem dítě do prdele. Neřvat jak čurák, že máš robertek. Byl jsem kokot, no to byl. Ty jsi to řekl. A ty jsi to udělal. Sucha! Zumbíku, nezapomněl jsi na svetry? No tak poškat! Ty hajzle. Zumbo, sorry, nechtěl jsem říct Robertek. Tak proč si neřekl svetry? Protože mi ty kokoti řekli, že BTS stojí za hovno, jedině co jsem chtěl je Robertek. A proč jsi nenašel nějakou skurvenou holku? Vždyť mám kurva HIV. Život není jen o mrdání. Zumbo, a nechtěl bys se mnou něco mít? Zapomněli bysme na všechno, co se stalo. Tak se kurva otoč za mě. Tak dobrá, jak si přeješ, býtí SAKU! Vy nejste ve škole? Ve škole, kde nás učí BTS? Jo, už nic takového. Vy to nechápete, vždyť BTS je nejlepší skupina na celém světě! Ne, nechte to! To vidíte, milé děti, být premiérem je dřina, ale nikdy nezkoušejte riskovat nějaké pokusy. Můžete se dostat někdy do pořádné... Zapnout! To je velká píča. Na ty čuráko!